Tak dneska bych vám rád ukázal jednu z nejoblíbenějších mých osobně aplikací spojených s AI a je to takový chatbot, který ho můžete využívat na vaše e-shopy, který se naučí vaše produkty, který mu řeknete, co od něj chcete, jestli má informovat, jestli má prodávat, jestli má poskytovat technickou podporu, řeknete mu, v jakém jazyce to má dělat, například v jazyce, kterým se vás někdo zeptá, nebo se snaží vždycky zeptat na začátku a tak dál. Prostě si ho nabrýfujete jako novýho zaměstnance a víte, že budete mít zaměstnance, který to bude skvěle umět a který to hlavně bude dělat poctivě a bude to dělat v jakoukoliv denní noční hodinu. Tak, já nemám rád různý takový ty demoverze a tak, to vy víte, takže já ukážu rovnou na našem webu, jak toho chatbota používáme my. Rozdělíme si to na dvě části. V první části bude taková rychlá prohlídka toho, jak vám ten chatbot odpovídá u nás na webu. A v druhé části, která bude delší, to bude ta základní, tak vám ukážu, jak se ten chatbot nastavuje. Tak, pojďme se mrknout k nám na bestonline.cz a my tady všude vlastně jakoby toho chatbota promujeme, že si ho můžete pustit tady, můžete si ho pustit tady z nějakého obrovského tlačítka a tak, a to je přesně všechno proto, že víme, že je vždycky dostupný a bude s tím člověkem, který si chce popovídat, komunikovat. Tak, my se ho zeptáme, budeme třeba shánět nějaký e-mailový řešení, takže hledám já budu psát prostě, jak mi nerozdobát, nějaký poštovní řešení k nám do firmy pro 3 lidi a prostě nechám ho, ať se mnou začne komunikovat. Tak, on mi tady něco začíná mi nabízet nějaký předplatný konkrétní a já se ho prostě zeptám, jestli jsou tam ještě nějaké jiné varianty a můžu si takhle s ním dopracovat až k nějakému výsledku, protože on mě dovede až k tomu, co vlastně jakoby hledám. Takže vidíte, že mi dává přímo odkazy na konkrétní produkty, což je prostě super. Já si tady můžu na to kliknout, rovnou se na to podívám, řeknu si, to mi asi úplně nevyhovuje, podívám se na nějakou jinou verzi a tak dál. Ale teď třeba dejme tomu, že se zeptám jako na nějakou i technickou věc, že se třeba zeptám, jak těžké bude to nastavit pro firmu, co s naší doménou. Tak. No a prostě takhle jedu, on se mi snaží odpovídat, protože to má dělat, to si pak ukážeme. A teď prostě už tady dokonce mi připravuje, jak se to celý nastavuje, jak to funguje a tak dále. A dokonce tady vidíte, že je tak chytrý, že už doporučuje přímo produkt, který se jmenuje úvodní nastavení, nějaký Microsoft 365, takže vlastně já se zase můžu podívat, jestli mi to bude vyhovovat, tady se podívám na tu stránku a řeknu si OK, jo, ne a tak dál. Tak, takže to je všechno, nebo všechno. Hele, mě by to takhle asi neprodal, takže mu ještě řeknu, nedáš mi někoho na telefon, protože prostě jasně jsem třeba zvyklý s někým telefonovat a radši se s někým domluvím živě, tak on mi tady dá telefon a to se mi taky nelíbí a řeknu, ať zavolají oni mě. Už je to dlouhý, ale prostě tohle si ještě musíme odbít. Tak, jo a tady vidíte, že on mi teda napíše, dobří, vyplňte formulář a my se vám prostě ozveme, jo. Takže vlastně takhle jako nějakou formu, asi si to umíte představit, jak to funguje, to by moje otázky byly úplně přiblblý, ale on se s tím nějak vypořádá. Tak, mrkneme se na to nastavení, protože to je to, co je jako samozřejmě daleko zajímavější, jo. Ta služba, kterou tady vidíme, to je služba, která se jmenuje chatbase.co a je to vlastně nějaká služba, která vytváří právě takovéhle AI agenty, se kterýma potom vlastně lze komunikovat. To nastavení těch agentů je jako fakt
jednoduchý, pokud už máte nějaké zkušenosti s věcma, jako je promptování pro ty chatboty, když víte, co je třeba webhook, akce a tak dál. Prostě takový ty pokročilí uživatelé, kteří mají zkušenosti s AI, si to dokážou nastavit sami. Samozřejmě případně máme na to taky, jako že vám to uděláme a tak dále. Ale to jsem nechci teďka prodávat, jo? Teď to chci ukazovat. Jo? A vy si prostě řeknete, OK, udělám si chatbota na nějaký web, takže tady my jsme ho viděli na tom bestonline.cz. A máme tady nějakou jako nějaký základní možnosti toho nastavení a můžeme si to tady vlastně jako rovnou testovat v nějakém playgroundu, jo? Takže tady vlastně si jako během té přípravy si to už můžeme tady testovat, můžeme si tady zkoušet ty jednotlivé funkce a tak dále. Ten základ vlastně všeho je to, že my nastavíme nějaký ty úplně základní parametry. Jo? A ty úplně základní parametry jsou především týkající se té AI, to, jak ta AI bude fungovat. Jo? To, že tady můžu nastavit design, jestli to má být modrý, červený, to vám asi ukazovat nebudu, protože to mi přijde vlastně úplně zbytečný. Jo? Ale ve skutečnosti tady je ten vlastně to jádro toho celého systému. Jo? Já jsem mluvil o tom promptování a tady vlastně, když se teďka na to tady podíváte, tak těch instrukcí, které tady jsou pro tu AI, tak je minimum. Jo? Vy tady prostě nadefinujete, jo, já to píšu všechno v angličtině, pardon, protože vím, že ty jazykové modely, který s tím potom dál pracují, by si to stejně překládali, tak abych si to radši zkontroloval sám, tak si to rovnou píšu v angličtině. A já tady prostě píšu OK, tak jako tvoje primární funkce, že jsi obchodník, tvoje sekundární funkce je, že můžeš pomoct s nějakýma technickýma problémama a nějaká ještě terciální funkce nabízejí service desk a tak dál. Jo, jak má ty jednotlivý ty svý 3 věci kombinovat a řeknu mu tady ještě nějaký pokyny k tomu, jak má zobrazovat třeba ty věci. Jo? To znamená, tady někde je, jo, když mluvíš o nějakém specifickém produktu, tak tam přidej rovnou i hyperlink přímo na stránku s tím produktem. Jo? Taková jakoby jednoduchá věc, ale když to tam nenapíšu, tak on třeba napíše, doporučuji vám poštovní server, exchange, bla, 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 ale ten potom dle mým příkazu tam napíše to exchange bla, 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 bude to rovnou potržený a bude to rovnou odkaz na ten produkt. Jo, taková drobnost, blbost. Jo. To samý tady mu specifikuju, jak má zobrazovat návody, protože my máme vlastně blok plný návodů a kolikrát se těm lidem hodí přesně nějaký ten návod, že se zeptají, jak nainstaluju Google Mail, prostě Gmail do Outlooku, tak ono mu to řekne, hele, to máme popsaný v tomhletom našem článku, tak si ho tady přečti, je tam návod, jo. Tak, to je vlastně jakoby to úplně základní, to je role, kterou mu nadefinujete tomu chatbotovi a on se takhle bude chovat. Můžete to samozřejmě rozšířit, ale jakoby ty zkušenosti, které s tím mám, tak jsou, že ne vždycky je mít to detailnější a detailnější a detailnější jakoby lepší. Jo, občas je dobrý to nechat jako na té umělé inteligenci, ať ona sama řekne, co se jí jako bude zdát lepší postup. Tak, pak je tady nějaká definice té osoby, jo, to znamená, kdo to je vlastně, jako jo, co je jeho úkolem, co není jeho úkolem a tak dál. A pak jsou tady nějaké jakoby věci, které jsou důležité pro to, aby se nám nestaly nějaký jakoby nedopatření. Jo? To znamená, aby třeba to neodkazovalo na žádnej jako web konkurence, jo? Aby si nikde nepovídalo s těma lidma o sexu nebo o zbraních a takovéhle věci, takže tady je jako pár takových jako věcí, které vylučují to, o čem se může bavit. Jo? A tohle je vlastně úplně tohle je vlastně celý nastavení toho chatbase ve smyslu té nějaký základní logiky. Jo? Jsou tady dokonce nějaký prompty už předpřipravený, jo? Jsou tady nějaký sales agent a takovéhle věci, ale to tady v tuhletu chvíli asi není úplně vhodný, já to rád vlastně vždycky píšu na míru. Jo, teď si třeba představte, já jsem říkal, že to umím mluvit více jazykama, teď si představte, že tady třeba můžeme říct, jako nabídni na začátku, že budeš mluvit anglicky, francouzsky, německy a tak dál. Prostě dá se tady s tím hrát úplně dle libosti.
Samozřejmě je jasný, že potom v průběhu toho provozu to člověk dolaďuje a různě vychytává ty chyby, který tam má a tak, ale je to vlastně jakoby ten základ. Tak, ti, kdo to znají, tak vědí, že existují nějaký jazykový modely, všichni znají ChatGPT, pak existují nějaký Claudeové, Gemini od Google, je tady i ten slavný DeepSeek čínský, takže vy si tady i můžete vybrat třeba, jako který ten model chcete používat. Já používám 4O, v tuhle chvíli je teda konec nebo polovina února 2025, když točím tohle video, takže předpokládám, že za 2-3 měsíce budu používat něco chytřejšího, rychlejšího a tak dál. A já si tady teda můžu vybírat z těch modelů, které jsou tady předpřipravený. Všechno tohle z toho je v rámci vlastně toho paušálu měsíčního. Čili vy neřešíte, jestli máte předplatný na ChatGPT, nebo jestli máte předplatný na Clauda, nebo jestli máte Gemini. Prostě vy si to tady můžete zkoušet. Je obrovská výhoda. Tak, potom, co tady samozřejmě ještě můžeme nastavovat, tak jsem říkal nějaký barvičky, jak se to bude jmenovat a tak dál, nějaký bezpečnostní věci. Je tady nějaká možnost sbírat lídy, kterou ale nepoužíváme, děláme to trošku jinak, to vám ukážu za chvilku. A je tady možnost napojovat si nějaký webhooky, v tuhle chvíli teda jako extrémně omezená, psal jsem si za supportem, říkali, že ty věci jednotlivý přidávají, tak, aby se s tím pak dali dělat jako složitější automatizační věci. Tak, to, co je tady dalšího jako zajímavého, tak je to, že si tady můžete připravit actions. Ty akce, to jsou věci, které vám umožňují jakoby daleko líp připravit třeba to sbírání lídů. Jo? Tady, když se podíváme na sbírání lídů, a jestli si vzpomenete, co tam před chvílí bylo, to tady otevřu, že nám to tady někde ukazovalo, abych vyplnil nějaký ten formulář, to bylo už předtím, tak to tady teďka nemám. Tak, to je přesně ono. Jo? Vy si tady uděláte nějakou akci, řeknete prostě chci, aby to něco dělalo, jo? Aby mi to připravovalo z formuláře nějaký lídy, aby mi to tam dávalo nějaký speciální tlačítka, aby mi to tam dávalo můj kalendář a tak dál. Čili tady se to dá tady se to dá jakoby připravovat. No a třeba to konektování těch lídů, tak vy řeknete, hele, tak tenhle ten formulář, který je vaše jméno, e-mail a mobil, když chcete, tak ten zobrazuj jenom, když se ti zdá, že už to bude dobrý pro ten další obchod s tím daným člověkem. Jo? Takže vlastně vy tady řeknete, když už jsi v tom rozhovoru s tím uživatelem, s tím čtenářem toho webu tak daleko, že se ti zdá, že bude dobrý, aby se mu zobrazily kontakty, aby se mu nabídly kontakty, tak to udělej. Jo? Takže já, když tady se teďka zeptám, může mě někdo kontaktovat, tak vlastně teoreticky, samozřejmě nikdy to není úplně 100%, tak tady vidíte, že mi to napsalo, že mě to bude kontaktovat a nezobrazil se ten formulář, ale já vím proč, protože jsem tady s ním experimentoval a tady jsem připsal takhle jednu větu, která tam neměla být. Tak, takže to jsou nějaký ty actions, to samý, když budu chtít třeba tady zobrazit nějaký speciální tlačítko, tak si do těch actions přidám, že když se mluví o Innovative Business, to je naše firma, která provozuje bestonline.cz, tak vždycky přidej tlačítko, na tom tlačítku bude nápis jdi na Innovative Business a bude tam u tohoto URL innovativebusiness.cz, takže vás to povede rovnou na naší stránku. Takže to jsou actions. Jo, s těma se dají dělat různý ptákoviny, dá se tam přidělat, já nevím, tlačítko, přidej mě do mailing listu. Jo, tak si tam prostě přidáte tlačítko a ono vám to začne sbírat kontakty. Tak, co je tady další a s čím co je dobrý, je to, že si můžete zpětně dívat na všechny ty konverzace, které tam proběhly. Tak já to tady mám hodně omezený teďka, ale můžeme se mrknout tady na nějakých těch pár posledních. A je tady třeba teď to, co jsme tam už si povídali. Já jsem říkal, že jsou tady vlastně celý ty historie těch mailů a vy si s těma mailama potom vlastně můžete si je tady pročítat, můžete případně ty lidi kontaktovat, tady vidíte, že tady to sbíralo ty lídy a tak dál. Takže
takže se to tady dá pročítat. K čemu je to dobrý? Jako hlavně je to dobrý k tomu, že si průběžně ten prompt dolaďujete, jo? Že řeknete, ježiš, ty děláš hrozně dlouhý odpovědi, jo? Tak řeknete, hele, piš ty odpovědi jednodušší, jo? Nepiš to tak složitý, nepiš to tak dlouhý, jo? Nebo piš vždycky jenom jednu odpověď, nebo víc se ptej, jo? Než nabídneš produkt, tak se radši 3krát zeptej, jestli opravdu nabízíš ten správnej. A tak, čili jako tam ta variabilita je jakoby vlastně v tomhle úplně nekonečná. No a co potom s tím uděláte, tak je jenom to, že si to připojíte k sobě na web, jo, to znamená, buď to tam dáte takovouhle tu bublinu, co jsem vám ukazoval, že máme my, pardon, nebo si dáte někam iframe a tak dál, jsou tady už jako připravené integrace do WordPressu a můžete si tam napojit Messengera a WhatsApp firemní a všechny možné tyhle ty věci jsou jakoby vlastně součástí, ale ty vás prostě jako nepřekvapí. Takže to je Chatbase. Ten Chatbase má API, což je taky docela důležitá věc vědět, takže se s ním dá potom pracovat i v nějakých jiných platformách. Já tady ukážu jenom takovou jako pro fajnšmekry takovou drobnost, jak to třeba používáme zase my, abyste měli představu. Tak my třeba tyhle všechny chaty, které tam proběhnou, tak nekontrolujeme samozřejmě, takže bychom šli jeden po druhým, ale máme tady nějakého robota, který ty konverzace hodnotí. Tady vlastně jako nechci to komentovat úplně celý, ale de facto berte to tak, že tady někde my si stáhneme ten text té konverzace, která má nějaký ID a rozpitváme si tu konverzaci na ty jednotlivý, co řekl ten člověk, co řekl ten náš AI asistent, co řekl ten člověk a tak dál. No a použijeme na to hodnocení té konverzace zase ten ChatGPT. Jo, to znamená, my tady vlastně vezmeme tu jednu konverzaci a řekneme, hele, přečti si celou tu konverzaci, tady to mám v češtině dokonce, a zjistí, jestli je to obchodní příležitost. A jestli je to obchodní příležitost, tak ji označ textem v obchod. Jo? A on mi tady vyplivne nějaký text v obchod a teďka já jdu dál a tady někde se mě to zeptá, byl to v obchod? A já řeknu, jo, byl to v obchod. A ono to řekne, tak OK, jdeme dál. A zase řekneme tomu ChatGPT, aby nám tady připravil text pro obchodníka. Prostě řekni tomu obchodníkovi, kde je tam ta obchodní příležitost. Tady se to vždycky trošku díl načítá, protože už je to napojený přes to API. Jo? A tady udělej ten jeden krátký odstavec, o co šlo pro toho obchodníka. Jo? Nemusíš úplně detailně, on to bude mít k dispozici. No a teď už teda vím, že to byl dobrá konverzace, je v ní nějaká obchodní příležitost. Tak a teď to vem a pošli to obchodníkovi jako obchodní příležitost, která přijde mailem a je v ní souhrn a je tam celý ten chat a aby toho nebylo málo, tak to ještě pošli přímo na Android tomu obchodníkovi, který se o to stará. Jo? Takže vlastně ještě takhle se dá dělat jakoby nějaká nadstavba právě díky tomu, že to obsahuje to API a dá se s tím takhle jakoby pěkně pracovat. Tak, to je vlastně jako letem světem hrozně rychle o tom, jak si udělat fakt chytrýho obchodníka, který ho můžete rozvíjet, který ho můžete vylepšovat, který ho můžete napojovat do různých vašich dalších systémů. Jo? Umíte si představit, že tady, jak jsem se ptal, tak se můžu třeba zeptat do svého CRMka, je to náš zákazník, není to náš zákazník, kdo s ním jedná, jak je ta firma velká. Jo? Prostě můžete se podívat na spoustu dalších jakoby dat, který o těch firmách sbíráte a můžete podle toho přizpůsobovat tu další konverzaci. Takže to je teda v rychlosti Chatbase. Tak a já jsem říkal, že se mi to právě hrozně líbí z toho důvodu, že to je chytrý a dostupný. Jo? A co to znamená? Teď musím trošku tady tak hledat. Tak. Znamená to, že třeba celá tahle ta věc, kterou my používáme, stojí jenom $40 měsíčně. Ta věc je prostě opravdu za babku. Jo? A má teda samozřejmě nějaké omezení a omezení se týkají hlavně toho, kolik těch chatbotů můžete mít, jaký máte k dispozici ty modely a tak. Ale taky se týkají ještě jedné důležité věci a na to jsem zapomněl. A to je
zásadní chyba. Tak, vrátíme se tam do toho chatbota. Je tam taky omezení toho, jak moc se ten chatbot naučí a já jsem tady úplně z nepochopitelných důvodů přeskočil ty zdroje. Jo. Takže, a to je, pozor, další bomba. Jo. Vy toho chatbota můžete učit. Vy ho třeba naučíte, stáhni si celý náš web, bestonline.cz, celý si ho stáhni a nauč se to. Jo, to je úplně jako klasika. Jo, nebo mu tam dokonce dám nějakou sitemapu toho webu, ze kterých se to má naučit. Jo, a pak řeknu, no jo, sakra, ale tak to bude umět jenom to, co si tam ty lidi můžou taky sami přečíst. Jo. Tak řeknu, hele, a ještě víš co, nauč si ještě tady z těch PDFek, jo, kde je celý licencování Microsoftu, licencování Dynamics, jo, kde jsou všechny věci, které se týkají Power Apps a tak dál. Takže už tenhle moment samozřejmě překonává to, co já mám v té hlavě. Ale můžu ještě třeba říct, jako připravit si tam nějaký Q&A, můžu si tam připravit nějaký vlastní jakoby texty a tak dál. A ještě dokonce můžu tady udělat nějakou akci, která se jmenuje Browser. A já v rámci téhletý akce Browser můžu říct, že když jako nevíš, tak se zkus podívat třeba na tyhle ty weby. A mám tady vyjmenovaný produktový weby, to je v těch věcí, které prodáváme. Jo, to znamená od Skykick, Skyloom až po ty Microsoftí věci. A on ví, že když prostě bude nejhůř, tak tady na těch webech může hledat. Jo, takže vlastně jakoby to je věc, na kterou jsem nevím, proč zapomněl, ale která vlastně jako je základ toho. Jo, to znamená, já mám hotovej ten model, já si ho tady dotrénuju o ty produktové znalosti a technické znalosti, pak si nastavím ten prompt a vlastně integruju a mám hotovýho chatbota. Mám hotovýho chatbota za jeden den, když chci, aby byl fakt jako vyvoněnej hned od začátku. Takže jako vždycky prostě věc, která je easy, která stojí málo peněz, ale přináší velký užitek. Aspoň teda pro firmy, jako jsme my, to znamená menší firmy, které nemají tisíce lidí na to, aby obhospodařovali každýho návštěvníka webu. Takže moc doporučuji Chatbase Go. Tady v tom videu dole budete mít odkaz s naším afiliatem, takže nás tím i podpoříte, pokud ho budete chtít. No a samozřejmě u nás si můžete i objednat takovouhle implementaci na míru s těma znalostma, kterými u toho máme. Takže hodně zdaru a mějte se pěkně, já zase něco najdu a připravím další takovou nějakou vychytávku.